Spolupráce je klíčem k rozvoji území. V takovém duchu se nesla akce s názvem Snídaně se starosty v Královedvorském safari parku. Setkání bylo organizováno destinační společností Podkrkonoší a místními akčními skupinami Podchlumí a Královedvorsko jako ukázka dobré spolupráce v území. Hlavním cílem bylo diskutovat se zástupci obcí o rozvoji území a mít možnost se vyjádřit k jednotlivým problematikám nejen v oblasti komunitního rozvoje, ale i cestovního ruchu. Právě v oblasti cestovního ruchu se připravují rozvojové projekty a destinační společnost tak získává zásadnější postavení v celém regionu. Setkání se zúčastnili i vzácní hosté z Královéhradeckého kraje. Jedinečnou možnost k diskuzi byla účast hostů, hejtmana Královéhradeckého kraje Martina Červíčka, náměstkyně hejtmana Martiny Berdychové, předsedkyně Národní sítě Masiany Kudhanové a ředitele Královéhradecké krajské centrály cestovního ruchu. Komunitní práce, energie, ale i celkový rozvoj svých území mají na starosti místní akční skupiny. Právě tyto organizace, tvořené nejen zástupci obcí, jsou pro rozvoj území klíčové. Společné ranní setkání se starosty bylo úspěšnou akcí v celém regionu a díky pozitivní odezvě se určitě v dalším období uskuteční.